Tak vás tady dneska vítám. Zase v rozložení ve třech. Vítám tady svého muže. Ahoj Vítě. Čau si. A dnešním naším hostem bude Míša Ajra. Ahoj Míšo. Ahoj, zdravím tě Luci i tebe. Ahoj Míšo. A moc vám děkuju za pozvání. No my děkujeme, že jsi přijala a těšíme se, kam nás to zavane všechno. Taky, že můžeme hrát v tomhle krásném prostoru u vás, tak super. Já jsem moc ráda, že to takhle vyšlo, že já jsem musela nikam jezdit. S tvým logem tady. Ano, to tady normálně máme. My chceme říct jenom posluchačům vlastně, že to je takový pro nás první úplně natáčení i na video, takže potom najdou i podcast na YouTube. A je to tady moc příjemný tady v tom prostředí u tebe, takže děkujem, že můžeme tady všechno realizovat. No, to se děje. Já jsem se těšila na dnešní podcast zvlášť, protože jsem si říkala, že konečně se podíváme na ta ženská témata víc do hloubky, protože už jsme měli předtím hosty a bavili jsme se třeba o sesterství a o některých jako sexuálních tématech, ale uvidíme, kam nás to zavane. Nechci úplně udělat velké očekávání a zase nechci jako úplně ty lidi děsit i to hloubku, takže uvidíme. A ty máš, Míšo, velký záběr. Já jsem si dívala na tvůj web, že se zabýváš, máš svůj podcast, máš různé výrobky pro ženy, podporuješ je v sesterství, máš programy, je toho opravdu hodně a všechno se to točí vlastně o tom, aby se ta žena cítila jako královna ve svém životě, aby se cítila napojená na sebe, na svoje luno. A je to fakt podle mě velká záslužná práce. A chtěla jsem se zeptat za nás oba s Víťou, jak jsi se vlastně k tomu dostala, k tomu tématu, protože o tobě vím, že jsi úplně nezačínala jako svoji nějakou i pracovní kariéru tématem ženství. Takže co tě k tomu přivedlo? A hned druhá podotázka, jestli si pak vzpomeneš, jak vzniklo slovo tantrajela. Jasně. Tak to jsou možná, bo zaručeně obě otázky jsou na samostatný podcast. Ale pojďme to zkusit. Nějak teda v kostce moje cesta, jak jsem se k tomu dostala. Já jsem začínala pracovně, profesně jako průmyslová inženýrka a bylo to něco, na co jsem se moc těšila a co mě bavilo. Nicméně v realitě se ukázalo potom, že mě to nedává tolik, co bych chtěla a cítila jsem se prostě nenaplněna. No a jelikož jsem tou dobou měla dlouholetý toxický vztah, nebo ne úplně ideální vztah, bych řekla, on nebyl jenom toxický, byl samozřejmě, měl spoustu hezkých stránek, ale prostě řeknu to takhle, nesměla jsem skoro nic moc dělat ve smyslu, neměla jsem na svou osobní svobodu. A já jsem celý život cítila, že chci cestovat. No a jakmile jsem ten vztah utnula, rozhodla jsem se vycestovat a v podstatě ta cesta určila to, že jsem na základě ní skončila v té práci a cestovala jsem po jihovýchodní Asii. A jakmile jsem se vrátila, tak ten můj mindset byl úplně jiný, než s jakým jsem tam jela. Opravdu mi to dalo hodně. A tím nechci říct, že vycestování sama do světa je jediná cesta k nějaké změně. Tak myslím si, že každý má svůj vlastní způsob, jak si k tomu dojít, ale tohle byl prostě můj způsob. A mě to opravdu dalo hodně, že jsem se naučila jsem se spoustu věcí dělat sama, naučila jsem se být samostatná, věřit sama sobě, věřit tomu, že to, čeho se bojím, že se stačí tomu postavit, porozumět tomu, naučit se to a pak zjistím, že zvládnu spoustu věcí sama a nepotřebuju žádnou druhou polovičku k sobě, ale naopak, že chci být sama sobě svým celkem a budu si pak k sobě hledat nějaký jiný samostatný celek. A tak mě to jako ocelilo, protože samozřejmě byla to nádherná cesta, ale taky spoustu tam bylo fuck-upů, které tam byly nutné. A já jsem se vrátila s tím, že už teda jsem se rozhodla, že nechci dělat to, co jsem dělala do té doby, to znamená práce průmyslové inženýrky, a současně chci začít nějaký vlastní projekt, což bylo něco, co jsem v životě dělat nechtěla, protože jsem žila, měla jsem mindset předtím takový, že podnikat je riskantní, že to není pro mě, že prostě to není ta cesta, že podnikatelé jsou lidé, kteří jsou jako hodně bohatí, ale prostě jsou lakomí a takové jako špatné programy, jo, prostě z dětství. A najednou jsem zjistila, že pokud ale chci dělat nějaký svůj vlastní projekt, tak to je jenom skrz živnost. Tak jsem šla na ten živnosták a překračovala další a další
pro mě mezníky, které jsem si do té doby neměla představit. Ale už právě tou dobou, kdy jsem měla ten rozchod a byla jsem zamilovaná už někoho dalšího do mého současného muže, tak jsem zjistila, že můj sexuální život není takový, jaký bych ho chtěla. Já jsem tou dobou neměla, nebo do té doby jsem neměla orgazmy, to by bylo 27, a neměla jsem orgazmy při sexu vůbec, sama se sebou často. Takže mě to vlastně jakoby nechybělo, ale při tom sexu to nebylo, takže jsem to předstírala. A v tom novém vztahu začínajícím jsem už to chtěla mít jinak. A ono se to všechno sešlo v tom čase, kdy jsem teda i vycestovala, současně jsem si uvědomila tady tuhle tu věc, že ty orgazmy prostě, nebo ten prožitek při tom sexu chci mít jiný a nechci jenom předstírat. Takže jsem se rozhodla, že jsem začnu poprvé v životě něco dělat. A v tu dobu mi přišlo prostě do nového pole pozornosti Jony Vajíčko od jedné tantrické ženy z Bali, shodou okolností. A já jsem to potom v podstatě právě na to místo taky jela. Bali bylo jedno z několika míst, kde jsem byla na té své cestě. A jak jsem se vrátila zpátky, okamžitě jsem už měla pořízené vajíčko, pracovala jsem s ním a po 14 dnech jsem viděla ten rozdíl, takže jsem si řekla, ty jo, o tom chci vědět ještě víc. A tak jsem začala zjišťovat víc tady v Česku. Bohužel, nic jsem tady nezjistila. Tak jsem si říkala, to není možné, tady nic jako k tomu víc není, nic informací tady prostě chybí a ty ženy to potřebují vědět. Míšo, jak dlouho to je zpátky, třeba, že to nebyla informace? 4 roky. Mm-hmm. Dobře. No. 2018 jsem začala tantra. Mm-hmm. Ano, je 2018. Tu živnost a tak. No a teď, abych se k tomu navázala, no takže jsem začala hledat v zahraničí a v podstatě všechny všechny znalosti, co mám, tak čerpám ze zahraničí zejména, protože vždycky jsem se v tom Česku tak nějak spálila, že už prostě to ani neskouším, že opravdu mě hodně inspirují lidi ze zahraničí, jsou už víc otevření, přijdou, že jsou o krok dál, takže jsem začala čerpat tam a vytvořila jsem si prostě sama pro sebe k tomu vajíčku úplně celé know-how, úplně celé, jako jak ho používat, jak ho čistit energeticky, jak ho čistit hygienicky, jak ho dobíjet energeticky, jak s ním pracovat, jak k němu přistupovat, že to není jenom objekt, který do sebe vložím a čekám zázrak, ale opravdu k tomu přistupovat trochu vědoměji, dát tam ten záměr, proč ho dneska chci zrovna použít, mluvit k němu, když je to kámen, který má svého ducha, nebo aspoň tak já to cítím, že každý kámen má svého ducha, a tě vymyslím jenom krystaly, ale kamínky, které potkáme venku na procházce. A opravdu tak k němu přistupovat. A pak vlastně celý ten vztah i s tím mým lunem začal být úplně jiný. Ale hlavně, co jsem teda chtěla prioritně, aby ten sex byl jiný. A já jsem najednou zjistila při sexu, aha, já něco cítím tam dole. Fakt něco cítím, protože do té doby jsem byla jakoby odpojená, jakoby fakt, jako bych tu spodní část těla od pupíku dolů jako necítila. A jako stala se ze mě hodně dobrá herečka, jo? To jako žena umí zahrát. Jako když se muž zeptá, byla jsi, tak jasně, že jsem byla se nejlepší jako na světě, s tím kamec. Ale ono podle jedné studie, tu vám pak můžu poskytnout i odkaz na tu studii, pokud chcete poskytnout posluchačům, tak až 8 žen z 10 předstírá orgasmus při sexu. To neznamená, že by orgasmus v životě neměli, umí ho třeba sami se sebou, ale právě v tom sexu není. Takže si jenom představte, kolik mužů tady žije v nějakém dojmu, že skvěle uspokojí svoji ženu, ale ona třeba úplně uspokojená není. No a tak promluvím si podle mě. Dneska možná téma na večer. Koupíš mi vajíčku? Celou sadu. No, tak to začalo, že jsem tam cítila úplně obrovskou zodpovědnost, nadšení a poslání v tomhle. Úplně jsem jakoby každé ráno vstala a věděla jsem přesně, co mám dělat. Od té chvíle, co jsem se vrátila z té cesty, tak to trvalo 5 měsíců, než jsem reálně jakoby zveřejnila ten svůj projekt. A každý ten den, těch 5 měsíců, jsem sedla ráno počítači a seděla jsem tam do večera a pracovala jsem na tom projektu. Fakt sháněla jsem ty nejkvalitnější produkty, ty vajíčka, obalové materiály, komunikovala s dodavateli, zkoušela všemožné prostě věci, samozřejmě web, e-shop, všechno sama? No. Wow. Všechno jsem musela takhle nastavit, právníci, obchodní podmínky a tak dále. Taky to trvalo těch 5 měsíců, ono najedně jsem to chtěla mít během léta hotové a 1. září začít a začala to nakonec 11.11. Takže 5 měsíců každodenní usilovní práce. Jo,
abych přesně věděla, jaký content chci komunikovat, jak to má všechno vypadat a tak dále. Ale upřímně ve výsledku bych to všechno měla hotové za 2,5 měsíce, bych řekla, jenomže mě potom zdržely technické problémy s webem. Jo, tak to známe. Prostě hodně vázlo a tam se to oddalovalo. A pak už to bylo snad hotové i v říjnu a já jsem řekla, že tak nebylo to na to září, kde jsem to chtěla, tak už počkám do 11.11., které se mi tam prostě líbilo. Nějakým způsobem. Takže tak, tak byl ten start. Hezký. A ten název Tantra Jala, jak ti přišel? Já jsem s dovolením napil. Ten mi přišel tak. Během té mé doby, samozřejmě, jak jsem celou dobu pracovala na tom projektu, tak jsem měla, dávala jsem si čas i na sebe. Měla jsem tam svoji osobní praxi, studium, četla jsem, cvičila jsem kundalini jogu například hodně právě s tím vajíčkem a tak dále. Nebylo to jenom o tom, že bych prostě jako makala, ale měla jsem fakt denní režim, kde byl i ten čas pro mě. A četla jsem zrovna tou dobu knihu od Lisbeta Tantra a tam jsem měla takové jako prozření, takový průplesk, kdy opravdu já jsem si do té doby myslela, jako asi většina západních lidí, že tantra rovná se sex, sexualita, cokoliv se sexem spojené. A právě tam jsem viděla hodně do té historie a o tom, že to není jenom o tomhle, ale že v podstatě tak jedna osminka z celého toho učení tantrického opravdu jako minimum a že tantra jako taková je opravdu filozofický směr, je to způsob života, vědomého života, nebo způsob života, který nás vede k tomu vědomí, k tomu vědomému prozření, nebo k nějakému osvícenému stavu, samády. A aby jsme se tam dostali, tak používá určité k tomu nástroje. A tantra v podstatě je jediný tady tenhle ten směr, který k dosažení toho samády využívá tělo. Hodně ostatních směrů nebo i náboženství se právě od těla distancuje a pokládají ho za něco jako neřestného a tak dále. Ale právě tantra je ta, která jde přes prožitek. Proto vždycky říkám, že definic tantry je tolik, kolik je lidí, protože každý člověk má jiný prožitek. Že úplně přesná ta definice se jakoby ze mě nedá říct, protože tantra je o těle, je to o prožitku a používá k tomu jogové asány, ano, sexuální energii a pranajamy, dechové cvičení a tak dále, tam toho spousta, aby se dosáhlo právě tohohle. Takže proto jsem si chtěla, ať je na první pohled každému zřejmé, že se jedná o projekt spojený s tantrou, ale taky jsem nechtěla, ať to působí jako nějaký mrtvý brand, ale ať je z toho zřejmé, že zatím stojí nějaká žena. Takže ze svého jména Michaela jsem si tam přidala koncovku Ela. A byla z toho tantra Ela a k mému úžasu mám takové vždycky potvrzení, jestli ten projekt je fakt von, když si vyzkouším, jestli je volná doména. Přesně, to je první, co vyzkoušet. Ano. A já jsem zkusila doménu czsk.com, všecky volný, říkám tak, registruju, že jo? A bylo vymalováno, jo? Takže tam už nebylo ani trochu pochybení, i to logo jsem si nakreslila právě sama. A to já jsem hodně nerozhodný člověk, že jako hodně si dělám, když si něco nejdřív jako udělat, jako výzkum. Potřebuji vědět všecky proměnné a pak to nějak jako vyhodnotím a vybírám, protože jsem taková váhavá a potřebuji jako fakt vědět. Ale tady u tohohle já jsem přesně věděla, co tam má být. Přesně jsem věděla, že to má být prostě trojúhelník směřující vrcholem dolů, protože to je symbol šakty ženského principu a právě ženského luna. A pak je tam právě jedna tečka v písmenku E, která značí bindu. Bindu je právě značka, kterou nosí intky mezi očima, značí právě třetí oko vědomí. A nebo taky prvopočáteční bod vesmíru, ze kterého všechno vzniklo. No a pak jsou tam tři Ačka, bez ale středové čáry. Jsou to jako tři portály, tři brány, jako portál k tělu, k mysli a duchu. Wow. Hezký. To, jo. Wow. To je promakaný. To si sedlo docela. Já to tady koukám úplně, wow. Takže tohle jsem si já nakreslila propiskou na trhací lísteček, vyfotila jsem to svým starým telefonem, poslala jsem to mojí grafičce, kamarádce, a říkám, prosím tě, můžeš mi to dát do vektoru? Já nevím, kde teď stojí loga, jo? Loga stojí určitě jako Dardu a moje logo bylo tehdy za 3000. Takže já jsem mega šťastná, že je takové nadčasové, jednoduché, minimalistické, žádné kudrlinky, měsíčky, hvězdičky a podobné věci, ale že je to takhle easy a přitom to má tu hloubku, kterou já znám, o které já vím a dávám mi smysl, že to má tu symboliku. A teď už ji zná i posluchači. Všichni, to je super. Já musím teda říct, že se to nádherně chytlo, protože já, když jsem to tenkrát objevila, už ani nevím jak, na Instagramu,
tak prostě, jak to bylo tantrajala, tak já jsem si začala pořád takhle jako říkat. Takže když jsme třeba s Vyťovončem mluvili, tak vlastně jsem si musela vzpomenout, že ještě tenkrát si byla Fibichrová, že jo, takže jsi jako Michaela Fibichrová, tak než bych prostě řekla Míša Fibichrová, jak jsem prostě řekla tantrajala, viděli jsme, jo, že to je fakt jak, tak úžasně jako zapamatovatelný. A já v tom cítím fakt tu ženskost úplně. Jo, že prostě než bys řekla, jako, že Michal a teď, jo, tak fakt, jestli to teda neuráží, tak jako občas vlastně to takhle i řekne mezi sebou. Jakože když to je jako značka. Poslední dobou už na to lidi upozorňuju, když mě tak osloví, že já nejsem ten trajela, že jsem Michaela a že to je prostě fakt jenom značka. Brand. Mm-hmm. Ono teď v určité době jsem to měla jako živnost, ale před prvním poradem jsem to překlopila na SROčko, že to fakt reálně právnická osoba. A už to tak i cítím. A já nejsem ta stejná tantra Ela, nebo ta žena, která tohle namalovala a tohle vymyslela. Už jsem úplně někde jinde. A chci, ať ten brand stále dál roste, ale v podstatě už ho víc a víc deleguju lidem. Jo, jsem na dneska, až odejdete, tak budu zveřejňovat nové pracovní pozice a chci to víc a víc delegovat. I věci, které jsem si myslela, že nikdy nebudu delegovat, které umím já nejlíp sama, už chápu, že to prostě nejde. A že to chci opravdu všechno dát, jako, nebo ne všechno, ale velkou část. Takhle, ať to žije svým životem. A já sama za sebe, za Michaelu a Jiru, budu komunikovat zase jiné věci, protože už jsem postoupila trochu jinam. Mm-hmm. Mě fascinuje vlastně i ten biznis zatím. Jak vlastně krásně se ti to rozjelo a můžeš to takhle dál budovat, delegovat a tak dál. Myslíš si, že to, že se ti to takhle rozjelo, souvisí i s nějakým všeobecným zájmem třeba tady v České republice o tohle téma? Jestli se třeba postupem času nějak jako zvyšuje a víc lidí se o tom dozvídá, nebo co zatím vlastně stojí? Určitě tam hrálo do karet to, že tohle téma je tady v Česku nebo všeobecně možná na západě, těžko říct. Rozhodně v Česku je hodně tabuizované. A je to takové, jo, i to naše tělo hodně tabuizované, jo, že prostě neběhej tady nahatá, rodiče se před námi schovávají, aby nebyli před námi nahatí a tak dále, že je všechno takové tajemství, tím pádem, co je tajemství, že to nás víc a víc láká. Takže najednou se o tom někdo začne veřejně bavit, tak to samozřejmě láká tu pozornost. Takže jo, určitě. A pak i taky se ukázalo, že jak jsem s tím začala já, tak takových projektů dost podobných, baskoro skopírovaných, za poslední 4 roky, co to dělám, vyrostlo třeba dalších 80. Ty krás. Jo. Jo, fakt jako hodně. Jsem čekal, že řekneš třeba 5. Ne, hodně. Uh-huh. Oni třeba nejde tak vidět, jo, třeba mají sledujících 500, 100, 1000, 10 tisíc, pro mě 10 tisíc, ale je jich opravdu hodně. A je to prostě asi vidět, že to nějakým způsobem mě taky přitáhlo. A nebo mi třeba dalo kuráž se o tom taky bavit. A taky to otevírám. Jseš otvírák. Super. Ale jsi se hezky zeptal, že se mi to tak rozjelo, se říkal. Ano, no. Upřímně, já jsem to chtěla zabalit po prvním měsíci. Protože já jsem si velmi nadšeně dala reklamu na Facebook a na Instagram. A ta běžela asi necelý týden a pak mi přišlo oznámení, že mi ji zrušili a že ji banovali a že mě vlastně banujou úplně, protože už vlastně žádnou reklamu nemůžu mít. Protože je to sexuální pomůcka. Tehdy jsem měla jeden produkt na e-shopu a to bylo Jony vajíčko, což není sexuální pomůcka, což je právě produkt na posílení svalu pánevního dna. A oni mi to na základě toho jako banovali, že to je pro sex a tak. A já jsem si říkala, tak bez reklamy, já to můžu zabalit. Já mám tady prostě nakoupený zboží, že jo, a tak dále, co mám s tím dělat. Prostě jsem to probrečela, nevím, třeba 2 dny jsem fakt byla úplně v tom, že to můžu zabalit. A pak mi došlo, že ale já to chci dělat. A ta pointa, i proč jsem to chtěla začít dělat, že mě baví content dělat, jakože pro Instagram. Bavilo mě dělat stories, bavilo mě dělat příspěvky, fakt psát. Já neumím psat krátký příspěvek, všechny s tím tak mám prostě dlouhý. Když to ještě někdo čtete, tak máte. Nějak, jo, no a pak jsem si řekla, ne, já to budu dělat, protože mě to baví, ale musím to dělat tím pádem jinak. Bez reklamy? Dobře. Takže co budu dělat? Takže budu dávat content každý den. Wow. A já jsem začala dávat příspěvek denně. Mm-hmm. To byl masakr. Takže na základě toho to vyrostlo, protože můžete to udělat 100 příspěvků, 99 se nikam nedostane, ale ten stý vám přinese najednou 3000 followers. Aha, nových 3000 lidí. Vám to eskaluje dál a dál. Takže tak nějak to bylo u mě, že jako přibývali... První rok to bylo 10 tisíc, druhý rok to bylo dalších 10 tisíc, třetí rok to bylo nějakých, pak už 3000 nebo tak. Pak už teď už to nějak s covidem a
dalšíma událostmi ve světě, na Ukrajině a tak, to hodně potom stagnovalo a celkově během toho, co to dělám, což jsou 4 roky, to je velmi krátká doba, tak se algoritmus na Instagramu změnil xkrát. No a hlavně to moje téma je tam hodně banované nebo shadow banované. Takže... Hmm. Tak. Jsem rád, že jsme se dotkli té podnikatelské cesty, to mám vždycky rád. To je jako muž taky zazvěřit. Já ještě chci teda jako vyzdvihnout vlastně tvoji estetickou stránku těch příspěvků, protože fakt, já tě znám teda z toho Instagramu, dneska jsem se i dívala na web. To je tak krásný, jakože fakt moje jako estetické srdce úplně plesá, protože to máš krásně naděný do těch barev, jo, je to tam úplně jako přímo vlastně komunikovaný i těm ženám, že vidí nějaký barvy a už to s tebou spojí, to je vlastně jako úžasný. Že jak já vidím jakoby to zlato třeba, to tmavé zeleno a prostě už to seš ty. Že jak to někde i zasvítí, jenom tak jakože prostě si projedeš ten Instagram, že jsem jako networker, takže občas se jako dívám prostě co kde novýho a tak. A už prostě vím, že to je tvůj příspěvek, takže to je fakt jako super. Dobře uchopená značka. No. No tak ten můj web, ten byl porod, jo. Ale já jsem on je nový teprve rok. A já předtím jsem měla ShopTet a ten byl takový jako taky hezký, ale nedá se s tímhle srovnat, co mám teď. Tohle jsme zpracovali na WordPressu a pracovali jsme na něm 4 měsíce v týmu asi 10 lidí a to bylo tak, že já jsem si kupovala velké skicáky, papíry a já jsem si ho celý, tak jak ho vidíte, každou stránku po stránce nejdřív nakreslila. Přesně co kde má být, jak to má vypadat. Pak se šlo fotit, byly 2 celé fotící dny, pronajali jsme na to Airbnbčko, prostě fotilo se. A pak jsem všechny ty texty seděla u toho a psala. Psala a psala, jako bych napsala knihu, protože to doslova bylo x stran prostě textu. Takže tohle všechno byla minulý rok moje práce a bylo to rok. To jsme fakt dělali v těch 4 měsících. Taky se posouval ten deadline několikrát a byl to záhul. Byla to prostě práce, nevidím. Takže jsem ráda, že se to jako líbí, protože to fakt nás se stálo hodně lidí, hodně úsilí. Dobrá práce, to je jako krásně vlastně přehledný, že jsem přesně věděla, jo, tady se prodává Johny Vajíčka, tady je podcast, tady je blog, tady prostě jsou informace o tobě. Že občas, když si takhle otevřeš web, tak to není dobře komunikovaný a tohle mi přijde úplně jako jasný. Že vlastně víš, co ten člověk může nabídnout, co si tam můžeš ty z toho vybrat. Já bych do toho vstoupil, jestli vám to nebude vadit, že bych chtěl už do tématu tam trh. Máš ještě něco, než tam vstoupíme? Nebo? No, já jsem se chtěla zeptat ty vajíčka. Jo, dobře. Tak jo, na ty vajíčka. Protože jsi říkala, že já si taky myslím, že ten úspěch toho je to, že vlastně spousta žen není na sebe napojená. Že to tak jako vidím na těch ženských kruzích a na těch různých setkáních, že ty ženy vlastně zjišťují, že nejsou úplně propojené s tím lunem, proto je fakt tady hodně různých meditací na luno a tak. A co bys jim vlastně poradila vůbec, jak mají začít se sebou pracovat, protože je hodně žen, a já to vnímám i u sebe teď, že nemám tolik napojené na ty první 3 čakry, ale spíš jsem tak jako, že od krku, víš, nebo od toho srdce, prostě 4., 5., 6., že to prostě jako je v pohodě. Ale že tak nějak jako, že tam to se brže za samozřejmost, nějak jako funguješ, ale vlastně necítím tomto napojení. Tak vlastně čím začít? Jestli začít tím vajíčkem, nebo čím vlastně? Nemyslím si, že je na to odpověď, která je hodná pro všechny. A v první řadě bych ale určitě začala, a to klidně vlastně všichni můžou, si říct a uvědomit si, že to, že nejsem napojena na to luno, není moje chyba, protože ono je to v podstatě, my jsme k tomu v podstatě byli donucené okolnostma posledních staletí. Desetiletí, staletí, no bych řekla. Protože, no těch spíš těch desetiletí, protože hodně jak šla ta už vlastně od války, kdy ty ženy musely být najednou samostatné, protože zůstaly doma sami, musely zastávat jak mužskou, tak ženskou roli. A potom teď v posledních letech, kdy je hodně trendem v podstatě u těch žen zvládat všechno na 100%, být dobrá nejenom máma, ale i podnikatelka nebo zaměstnankyně, být pořád v tom nějakém schodu, být dobrá prostě ve všem. To je takový, bych tak řekla, mužský přístup k životu. A ty ženy si málo často jako dovolí jenom tak věci pustit a prostě si říct, hele ne, anebo ještě jinak. Ty ženy zapomněli jsme poslouchat svou cykličnost. Snažíme se celý ten měsíc jít kontinuálně v jedné lince na 100%, místo toho, abychom si někdy dovolili, zejména během menstruace, jet na 80, protože vím, že po menstruaci budu mít dynamickou fázi, kdy pojedu třeba na 120. Jo? Takže opravdu
ten klíč, bych řekla, není možná žádný konkrétní produkt, ale naslouchání té své cykličnosti. To můžu začít tak, že začnu chodit do přírody, protože příroda je cyklická, funguje v cyklech. V cyklech je léčivá, to všichni víme, ani nemusíme být nijak věřící a víme, že když jdeme do lesa, že nám potom líp. Když se vrátíme, takže opravdu naslouchat té své cykličnosti a uvědomit si, jsem cyklická bytost a mám tady nějaké své 4 fáze. A i když nemám třeba menstruaci z nějakého důvodu zdravotního či jiného, stále jsem cyklická žena a právě tím, že se znova začnu napojovat na tu cykličnost, tak se mi ta menstruace třeba může vrátit. Nebo mám extrémně bolestivou menstruaci, může se mi to zmírnit, protože to tělo si najednou řekne, konečně mě poslouchá, super, tak pojďme spolu něco dělat. A pak už jsou to právě různé pomůcky, jako třeba jony vajíčko, které, když se do sebe už takhle něco vložím, tak vím, že tam něco mám a tím pádem pomůžu té své pozornosti ji tam fokusovat na to místo. Jo? Takže rozhodně doporučuji s tím vajíčkem třeba fungovat aktivně, ne pasivně. Pasivně znamená, že se ho jenom do sebe dám. Jsem nadšená, že jsem si teda do sebe dala vajíčko, ale pak jdu vařit, uklízet, nevím něco dělat, nebo jdu prostě na kafe a zapomenu za 5 minut, že jsem si to vajíčko dala, tak ta pozornost tam vlastně není. Ale já jsem na sebe hrdá, že jsem ho v sobě měla 3 hodiny a že určitě se něco jako dít musí. A nevíš o něm vůbec. Přesně tak. Jako děje se něco, ale minimálně. Jo? Ta práce tam je, ale minimálně. Lepší říkám, radši si dej 10 minut tady a teď s tím vajíčkem, klidně necvič, sedě na lotosovém květu, mysli na to, že ho tam máš, přilož si tam i ruce a ta pozornost ti tam půjde mnohem s nás, nebo si jenom zadýchej, zapumpuj si svalama panenního dna a pak si ho vyndej, abyš dělat cokoliv, ale prostě ta konzistentnost v tomhle, aspoň těch 10 minut, a když nemám 10 minut, začnu na 5 minutách, když nemám 5 minut, tak si ho tam dám na minutu, jo, fakt jakoby radši aktivně takhle s tím pracovat a to je asi ten základ za mě. To přijde skvělý, jak třeba muži mají nějaký čas na meditaci, takže žena může mít takovou meditaci s tím jako vajíčkem vědomou, že vlastně asi tam, když seš tam vědomě, jak říkáš, v tom místě, tak tam začneš i něco cítit, začneš tam něco probouzat, takže možná jako to je asi ne, teda, že začneš žena propojovat s tím lunem. Přesně tak. Ještě rozhodně k tomu doporučuju, když už teda si dám těch 10 minut a dýchám jenom, necvičím, tak s tím nádechem zatnout svaly pánevního dna a s výdechem povolit. A tím vlastně to vajíčko hezky ty svaly jako obepínají, povolují. To povolení je tam stejně důležité jako to zatnutí, aby tam byl ten kontrast. A pak se opravdu, doslova můžu říct, začnou dít zázraky, takže jen do toho. Super. Mě právě zaujal ten tvůj příběh, jak jsi na začátku říkala, že si sama se jako normálně uspokojovala, měla si orgazmy, ale pak třeba s partnerem to nešlo. A že vlastně ta cesta i vlastně to napojování přes to vajíčko. To mě vlastně zaujalo, že nejenom když člověk sleduje cykličnost, ale může to podpořit i něčím jako dalším. Uh-huh. Že asi máš výsledky, že nějaké jako studie se dělá se svýma ženama, kolik to jako pomůže lidem, že asi jako fakt to posouval. Takhle, mám zpětné vazby, mám vytvořený Google formulář, kde mám v podstatě otázky tak, aby mi to vyplivlo grafy, takže, takže mám nějaké grafy, jsou dostupné určitě i na mém webu, kolika ženám pomohlo, v jakém směru. Jo? Mm-hmm. Totiž zajímavé, že žena se třeba objedná vajíčko kvůli orgazmu. Ve výsledku zjistí, že zatím jim to s orgazmem nepomáhá, ale aha, najednou nemám bolestivou menstruaci. Pomůže jí to třeba úplně někde jinde. Proto já říkám, nikdy nemůžu dopředu říct žádné ženě, že ti to pomůže tady a tam, protože já nevím, kdo jsi, kde je tvoje startovní čára, jakou máš každodenní praxi, jak s tím vajíčkem budeš cvičit, jak často, jakým způsobem k tomu přistupuješ, věříš tomu vůbec, věříš v kameny a tak dále. Tam je víc jako proměnných a člověk neví, jaký ten koktejl vlastně ta žena má v sobě. Takže tak. Super. Jsme teďka na otázku na to. Je čas? No, je čas. Vlastně zajímá, protože jsou často téměř ve všech tématech nějaký věci, které když si člověk přehodí v hlavě, tak se mu vnímání celého toho tématu úplně diametrálně změní. Změní se mu ta perspektiva a tím vlastně celý jeho život se změní. To může být v podnikání a to může být právě i v tantře, v sexualitě. Zajímá, jestli je pár takových třeba hlavních jako, dejme tomu aha momentu, nebo takových jako výhybek v té hlavě, který když si člověk přehodí, tak celou tu oblast začne vnímat úplně jinak. Ty jsi říkala, že jsi četla tu knížku Tantra, která ti vlastně změnila ten pohled na to, na celý pojetí tady z toho tématu. Tak jestli třeba z toho můžeš pár věcí vypíchnout, nebo něco, na co se člověk vlastně může začít zaměřovat a nějak si to začít přehazovat v té hlavě, aby to začala vnímat jinak.
Že tak to můžu doupřesnit tu otázku. Myslíš, aby začal vnímat jinak tantru? Myslím teď svoji sexualitu, aby vlastně ten záměr je zkvalitnit svůj sexuální život. A tak jestli tady v tom tématu jsou nějaký základní jako nedorozumění, omylné domněnky, nějaký mýty, nebo něco, co si právě můžeme trošku přehodit a hodně nám to pomůže. Určitě jsou. A musím jít nad tím zapřemýšlet. Bude to muset hodně stříhat asi. Zatím ukážeme tady. Majíčko, kterou jsme se bavili. A klidně se k tomu můžu vrátit potom. Já přemýšlím, tam je toho určitě víc. Ale jsem teď jako první napadá, že stává se mi, nevím, jak často, nemám statisticky podloženo, ale že ty ženy prostě řeknou, že teda mají partnera, spí s ním, ale nemají s ním sex. A teda nemají s ním orgazmus, pardon. A jsou potom ženy, které jakoby za to obvinují toho muže. A pak jsou ženy, které obvinují sebe. Takže bych spíš jakoby ten zvrat je v tom, nehledat tu vinu ani na jedné straně, protože si myslím, že vždycky ve všem je to tak jako skoro 50-50, ale základem je tady v tomhletom případě to začít komunikovat. Nejenom jako, že vím, že nemám orgasmus, tak si koupím vajíčko, ale s mužem to neřeším. Ne, já musím začít i nejdřív s tím mužem. Hele, situace byla taková, jsme už spolu nějakou dobu, ale upřímně ten orgasmus tam jako není. Teďkom proto to chci řešit, kupuju si tady tenhle ten produkt, nebo jiný jakýkoliv produkt. A chci, abys věděla, že na tom chci začít pracovat, ráda bych tvoji podporu, ať je to tady prostě otevřené. Takže často si ty ženy vlastně takhle jako natajňáka koupí nějaký produkt, který jim jako může pomoct, ale už pak doma nedělají tu druhou část, že to nekomunikují s tím partnerem. A to je, si myslím, že je taky jako důležitý bod v té sexualitě všeobecně, nejen dosažení orgazmu, ale když už to mám jakýkoliv problém, který chci řešit, tak aby to věděl i ten partner, aby to nebylo tak. Já se tady zatím jako vyřeším, on to vlastně ani nemusí vědět. Jo, protože už i to, že se mu otevřu, mě v podstatě může v té sexualitě velmi pomoct. Rozhodně pomůže. Mm-hmm. Takže... Jo, to skvělý, to je... To si myslím, že chce hodně přinést síly u spousty den, aby to vlastně řekli partnerovi vlastně. Ano. Aby se neurazil, nenaštval. Ano, se to říct kulantně, ale já si pak výsledku říkám, pokud mám ve vztahu nějakou otázku, kterou se bojím položit, tak je to opravdu ten vztah, ve kterém chci být. A co nejhoršího si může stát? Rozejdeme se. Pořádku. Evidentně, když s tímhle mužem nedokážu o tomhle komunikovat, tak ním vlastně nechci být, že jo? No a to už zase zacházíme do plněných témat, vztahových a takových. A tak možná čím dřív teda to začneme komunikovat, tím líp vlastně. No, tím dřív se otevře spousta dalších témat. No, to je zajímavý. No, skvělý. Je to přesně to, na co jsem se ptal. Takový jako praktický jako vstupy do tady z toho témata a vlastně kde to uchopit. Jo, že když člověk si řekne, nejsem spokojený s tím, jaký mám sexuální život, tak nad čím vlastně začít přemýšlet, co nejdřív začít měnit, protože to téma je obrovský, když do toho člověk vstoupí. Přesně a někdy. Já vždycky říkám, že čím jsme starší, sečtělejší a moudřejší, tím složitější řešení na naše problémy hledáme. A někdy je to tak jednoduché jako rozhovor. Jo, takže tím rozhovorem bych rozhodně začala doma. A přesně, že to řešení někdy opravdu nemusí být složitý, retreat nebo nějaká technika, které si budu každý den věnovat, nebo nějaký drahý produkt, který si potřebuju koupit, aby mi ten produkt vyřešil můj problém, ale vzít tu zodpovědnost za sebe. A to je právě to, co se snažím tím projektem dělat. Ty jsi na začátku říkala, že se snažím, aby ty ženy třeba byly jako své královny nebo... Svý bohyně, prostě to děje se jako krásně, že ve svém těle, napojený na sebe. Mým záměrem bylo, aby vzali tu zodpovědnost do svých rukou. Aby opravdu, ano, sice tady mám nějaký produkt, víme to jiný vajíčko, ale to, jestli bude mít nějaký efekt na můj život, je na mě. Jo, pokud chci být třeba nejlepší fotbalistkou na světě, tak mi nestačí si jenom koupit ty fotbalové kopačky, že jo, ale musím je používat, musím o ně pečovat a tak dále a musím praktikovat denně to, co chci. Jo, takže tu zodpovědnost vzít z vlastních rukou, nesvádět to ani na partnera, ani na situaci doma, ani na produkt, ani na covid. Na nic. Když jsme o ty situace s tím orgazmem, tak je dobrý teda, aby to žena komunikovala, že se třeba pořídila to vajíčko a pak jako nechat teda toho partnera, ať to dělá pořád po stejným, nebo jako je dobrý, aby i ten partner začal něco dělat.
Já myslím, že zavádět změny je dobré postupně o po jednom. Už ta komunikace sama o sobě může hodně v některých párech rozvířit hodně vody, takže v podstatě to jenom otevřít, praktikovat s vajíčkem. To vajíčko samozřejmě můžete ho mít i při sobě, při sexuálních hrátkách. Dokonce jsem měla případy, ho jedna žena nemohla vyndat a tak zrovna byla single teda, tak poprosila svého ex-partnera, aby jí pomohl a tak spolu zase začali, protože takový zážitek ještě nikdy nikým neměl. A ty spolu teda už nejsou, jo? Ale už je to třeba fakt ty 4 roky zpátky, protože to bylo na začátku tohoto projektu. Ale jako opravdu může to být zbližovák. Rozhodně to není vajíčko, rozhodně není produkt, na který by ten partner musel žárlit. Jsou tady na to jiný produkty. A co jsem ani nečekala, že by vůbec mohl jako muž žárlit třeba na sexuální pomůcky ženy, ale evidentně to tak je. No, a tam je zase ta odpovědnost na té ženě přizvat toho partnera tady třeba k ním produktům, k nějakým sexuálním hračkám a podobně. Tak nám o nich pověz, jaký máš ještě produkty. Když už jsme to dotkli a tady máme jeden další. Tady máme zrovna Orgasmic Portal, což je skleněné dildo tady z české firmy Detesk. A máme ho v podstatě od tohoto roku. Je to novinka tohoto roku, hlavní novinka tohoto roku. A tady tenhle ten je takový delší právě proto, aby dosáhl až k ženskému čípku a aby nám otevřel orgasmus čípku. Což je údajně právě, nebo náš čípek ženský je údajně branou právě k spirituálnímu poznání. A je to velmi citlivá oblast, což mnoho žen ví, protože mají třeba bolestivý sex právě proto, že ten partner se jim dokáže dotknout až toho čípku a dráždí je to a není to třeba pro ně úplně komfortní. A tohle je právě pomůcka pro to, aby ta žena sama poznala, co je pro ně komfortní a aby jemně masírovala. Tohle není, nebo u nás žádné dildo není o tom, abychom dosáhli orgazmu takovým tím klasickým králičím stylem, ale abychom masírovali jemně reflexní body, kterých máme v našem těle spoustu a právě viony ve vagině opravdu hodně, a abychom ty je rozpouštěli, abychom to tam právě udělali to místo citlivým, protože ta naše jony, ta vagina, je dutý orgán a má tendence v sobě jakoby zadržovat, jak to říct, traumata. Bloky, traumata, no, které se nám můžou během života stát. Ve smyslu, může to být blbá poznámka od kolegy, jo? Sexuální poznámka, plácnutí po zadku. Může to být sex i s partnerem, kterého miluju, ale zrovna jsem na ten sex neměla náladu, ale neřekla jsem mu ne. Už tam je trauma. Může to být samozřejmě, jsou takové soft traumata a pak ty hard traumata jako znásilnění, zneužívání a těžký porod, potrat a tak dále. A ono se to jakoby, já si tam představuju, jako, že se to nalepí na tu naši stěnu té vagíny a že tím pádem potom jsme jako nepropustné tomu rozkoši. A tím pádem jsme odpojené o to víc. Takže opravdu ty reflexní body masírovat. V podstatě i to vajíčko je takové velmi jemné, šetrné vaginální mapování. Mám ten pojem. Jo, znáte, známe to. Tak právě to je způsob, jakým odblokovat tady tyhle ty věci, co nám tam visí. A když ale něco odblokujeme, většinou to není příjemné emocionálně, protože můžeme jít najednou do pláče, jo, a tak dále. A to je v pořádku. Když to přijde, vyplakat se, konečně to pustit ven, že jo, kdy jindy, když ne v tu chvíli. Takže tolik k tomu, tohle je teď teda naše novinka a určitě doporučuji ženám přizvat partnera k zkoumání ženského těla. To přijde zajímavé, že se mluví hodně o bodu G, ale o tady tom bodu C, že jo, jak se říká ten čípek, že a vlastně jsem o tom nic moc neviděla. A to je i odpověď na to, proč nikdy ty ženy nechtějí jakože do hloubky, že jo, ten penis, aby ho prostě fakt cítila jako úplně vzadu, že to je vlastně ten bod, no, že se říká pořád, že jo, klitoris a bod G a vaginální nějaký jakože orgazmy, ale vlastně tohle to je zajímavé, že existuje nějaká pomůcka, která je vlastně vyrozumí na ten bod. Ono právě ty, přišly mezi tím asi 3 zpětné vazby hodně otevřené tady na tento produkt, které popisovaly v podstatě totožný prožitek. A to takový, že ten orgasmus, normálně, když žena prožívá takový ten klitoriální, jdeme tomu nejvíce rozšířený, tak cítí tu rozkoš hodně v tom luně. Je to koncentrované na to jedno místo na těle. Ale tady s tím servikálním orgasmem, s tím
bodem C, jak jsi řekla, tak, že jakoby ta vlna toho orgazmu se jí rozprostírala až úplně skrze celé tělo, nahoru i dolů, že to prostě cítila úplně všude. A poté přišla vlna obrovské kreativity, třeba jak se probudila ráno a tak dále. Ještě několik dní poté trvala obrovská vlna kreativity, na které ta žena prostě frčela. A to mi přijde přesně, jo, to je ono, to je prostě ten moment. Ono se právě i v tantře říká, že orgasmus je ten moment, kdy jsme propojeni na to vědomí. Je to ten moment toho samády, ke kterému se snaží tady buddhističtí mniši promeditovat celý život. Takže... Kdyby věděli. Kdyby je věděli, ano. Takže to je právě ono, no. Takže... Tak takhle si postavila ten e-shop za 5 měsíců. A to dobré teď vznikovala, ta pomůcka. Mě napadlo k tomu, že my jsme byli vlastně po naší jako spirituální svatbě se tak oslavit na tantra kurzu pro páry a tam taky jsme se bavili s tou lektorkou, ona nám říkala, že ženy máte prostě odložit okamžitě vibrátory. Že vlastně nezvykat si vůbec na nějaký, že se něco třepe a tak, ale vlastně pokud, tak být jako statický, jenom jako jemně, prostě nějakou pomůcku, která se prostě netřese. Přesně. Která vlastně úplně nás odvyká a tomu mi přijde úplně jako úžasný, která jako výměna za ty vibrátory, které jsou tolik jako známý. Jsem dělala dlouho studii, dlouho jsem hledala, když jsem tenhle ten produkt, když jsme na něm pracovali, tak jak jsme na něm pracovali asi taky tak půl roku, tak jsem právě hledala nějakou osvědčenou studii na to, že ty vibrátory nejsou právě vhodné a že nám právě, že nás právě odpojují od těla a že nám právě stěžují potom to, abychom dosáhli orgazmu s partnerem. Ale nenašla jsem tady tu studii konkrétně, takže asi to ještě nikdo neskoumal takhle podrobně. A jenom na nějakých fórech, diskuzních a tak se o tom ženy samozřejmě hojně baví, ale není to nikde jakoby podloženo nějakou konkrétní univerzitní třeba studii. Ale jako vím o tom. A jsou jako dva druhy? Já jsem viděla, že ještě nějaký takové jako s hřebolkama. Ano, mám ještě jeden orgasmic touch a ten je právě určený k bodu G. Ke stimulaci bodu G. Takže jsou teda dva, jeden je na bod C, na bod G. Přesně tak, přesně tak. Má to tam zásobě ještě nějaký další zajímavý pomůcky. No. No, teď právě bude, je v konceptu rozpracovaný anální kolík, právě ještě i na tohle místo. A ten jsme si mysleli naivně, že letos před Vánoci bude, ale opravdu tam je ta čekací doba, jenom než nám vytvoří prostě ten prototyp, třeba 1,5 měsíce, předtím jsme to konzultovali, malovali, kreslili. Teď čekáme na další prototyp a furt se to upravuje, pořád se nám tam něco nelíbí. A dávala jsem to i do stories a přišly mi krásné zpětné vazby, vlastně rady, co by tam mělo být a nemělo. To nám taky hodně pomohlo. A, takže teď to vypadá, že to snad na Valentína 2023 bude. Tak to je krásný dárek. To je dobrý, jo, jo. Takže chlapi, pište si. Přesně tak. A tak to bude pro pomůcka asi pro oba, ne? Může být, ano, ano. Může být pro oba. A právě, že bude tak jemný, elegantní, spíše menší, aby právě ta žena si ho mohla sebou vzít, prostě si ho dát a třeba jít do města a tak se jakoby sexuálně napružit, až přijde domů za partnerem. A současně, aby jí tam nějak jako nevadil, aby to bylo všechno v pořádku. Takže tohle je teď plán. Jsem slyšel, že, nějaký nějaké ženy používají anální kolík k tomu, aby se vlastně ostresovaly před nějakou stresově náročnou situací, třeba před nějakou přednáškou, před lidma. Že vlastně, jak má člověk stuhlý svaly, když je nějak ve stresu, takže to vlastně může pomoct to uvolnit. Rozhodně, tomu bych hodně věřila, protože už i u miminek, pokud máte někdo doma miminko a kojíte maminky, tak víte, že když kojíte miminko, tak ono se v tu chvíli pokaká. Hezky se uvolní právě... Že to je nějak anál... propojené. Ano, to je už přímo propojené. To, jak vlastně ústa naše a náš anální otvor i prostě to pánevní dno. A říká se, že tenze, kterou máme my ženy, asi evidentně i muži, kterou máme v čelistech, koresponduje s tenzí v naší jony, v naší vagině. A právě přesně i ta stimulace těch rtů nám může uvolnit ten konečník a naopak. Takže pokud potřebuju jako mluvit před moc lidma, že jo, tak je možné, že tohle ženy dělají, že si to takhle osvědčili, že skrze vlastně ten opačný přístup, skrze ten anální vstup si uvolní hezky právě tu mluvu a tady ten, to horní centrum mluvení.
To je super, to propojení vlastně ty krční čakry jako s těma spodníma, tak takovým stylem, to je zajímavé. Ano, i proto i ženy reálně, nebo měly by doporučit zpívat, křičet, když to jde. A právě si tím, když křičíme a zpíváme, tak si tím v podstatě pracujeme i na tom našem lůnu. No tak skvělý, já na tom teda pracuji, protože já miluji moje zpívání, občas jinak zakřičení. Občas to zakřičení. No a to prostě. Právě na těch retreatech, jak tam hodně si konečně zakřičíme, zařveme, tak pak jsou ty ženy úplně jako vyměněné, napojené a tak. Takže. Taky velký důvod, proč chceme nějaký nový klidný bydlení, kde nebudou sousedi. jo, a to je vlastně i další odpověď na to, proč jako některé ženy se nemůžou uvolnit, protože si nemůžou zakřičet nebo nemůžou si prostě zadechat, nemůžou se uvolnit, když někde bydlí a slyšíš tam prostě sousedy, takže jasně, že slyší tebe. Přesně, jo, že to je takový úplně zavírák, já to cítím jako velmi, že třeba u mě vlastně jak tam, tak jako je to fakt propustný ty zdi, že se fakt nemůžu uvolnit. No ale vezmi si, že to není jenom o těch sousedech. Je mnoho žen, které mají krásný dům samostatně stojící, nikdo je neruší, no, nikoho by nerušili, ale nedovolí si křičet. A zase je to z toho našeho sociálního tlaku a z výchovy, kdy nám bylo od malička říkáno, neřvi, nekřič, hlavně se neprojevuj a buď normální. Hned. Teď něco uklidní. A místo toho, aby vlastně se ti rodiče zeptali, co se stalo, co se děje, dobře, tak to vypusť. Ano, chápu, že na nějakých veřejných prostranstvích je to velmi nepříjemné a nevhodné, ale maminky se cítí trapně, to znám i já sama samozřejmě, že jo. A taky už jsem sama použila tu větu, neplakej, nekřič, a pak si zpětně řeknu, pane Bože, vyšti si, protože chceš, ať to dítě vypustí, když to dítě něco trápí. Takže to je taky jako další věc. My si to nedovolíme, protože myslíme si, že se to nesmí. Protože tak jsme byli vychované a jsme hodné holky. Přitom jeden ze tří klíčů tantry, že? Jestli to znám správně. Hlas, dech a pohyb. Přesně tak. Jo. Já jsem šla okolo tvýho workshopu na Healing Festivalu letos. A tam se to teda vzilo, tam to vzdychalo a všechno to. Jo. Tak někdy znám nějakou příhodu, že mi tam jako fakt hodně hryznul do zadku mravenec a já jsem fakt to měla tak na takový, že se nemohla ani chodit potom. Nevím, co to bylo za znamení, ale takže jsem pak se neúčastnila jako těch pohybových aktivit a šla jsem okolo a říkám, to je hustý, tady to prostě přijde, že to fakt ženy jsou úplně jak napichované, prostě bomby. A pak stačí něco, to je otevřel a prostě začne to jako úplně lítat. Upřímně jsem ani já nečekala, že to bude takový fičák, jaký to byl. Prostě asi 100 žen dělalo takový rachot, jak jsem v životě nezažila prostě. Mně se z toho totálně spustily slzy vděčnosti, protože jsem si říkala, wow, tak to je hustý, že si to dovolili konečně. A takhle docela jako venku, že jo? Prostě veřejně, prostě chodili jako lidi a to bylo... Síla skupiny. No, bylo hezké pozorovat ty muže, kteří šli kolem, zastavili se, otočili se na patě a šli pryč. Tak tam bylo to, mně přišlo, že ten stan úplně tepal tou ženskostí úplně jako... Až to jako magneticky, že úplně vlastně od ty chlapi si se úplně báli, úplně až té síly, jak to bylo fakt silné. Takže to jsem byla taky velmi dobrý. To tě pohltí, to je jak bouřící oceán, se nedivím, že se otočili. Lavina, no. A ty máš, Míša, taky různý kurzy pro ženy, nejenom teda jako online, ale i offline, takže tam asi taky pracujete na tom uvolnění, že jo? Mám v podstatě jenom retreat. Jsem teďka měla retreat, nějaké workshopy taky proběhly jednorázově. A jo, přesně tak, tam pracujeme, je to přesně poskladané tak, aby to dávalo hlavu a patu, aby to na sebe navazovalo, aby ty ženy dolů nešly rozstřelené. Pracujeme tam hodně s hlasem. Taky. S tělem celkově. A s jony vajíčkama. Nicméně teď vzhledem k mému těhotenství, tak si dávám v tomhle pauzu a chtěla bych nějakou část toho, co jsem předávala offline, dát do onlineu. Držím palce, tak to bude další zápřeh tvorby. No. Už je rozpracovaný nový web, druhý web. No, tak možná se k tomu asi potom vrátíš, ne později zase. Jo, velmi ráda, ale upřímně mě ty retreaty velmi baví, ale berou mi hodně energie. V podstatě ani tam to vůbec není o penězích, protože to se nedá čistit, protože já na tom retreatu jsem měla 24 hodin, protože jsem tam byla i s malou. Takže když ženy měly pauzu, pro mě pauza nebyla, já jsem šla okamžitě kojit, byla jsem s ní a celý večer jsem pak taky kojila. A současně tam mám tu velkou zodpovědnost za ty ženy, které tam přijeli pro něco, co já jim chci doručit.
ze 100%, já jsem takový puntičkář, a já potřebuji, ať je jim to doručeno. Ale není to jenom o tom programu, ať je tam kvalitní jídlo, ať se mají, ať se dobře vyspí, ať se dobře můžou kde okoupat, ať mají teplo, ať není zima. Prostě všechno musí být tip-top. A já tam mám tu obrovskou za to zodpovědnost a do toho tam mám to dítě. Takže já jsem po tomhle retreatu vždycky úplně odpadla třeba na 3 dny, úplně KO. Takže na jednu stranu jo, ale vždycky si pak říkám, jo, miluju to, úplně skvělý, je ta zpětná vazba je úžasná a hlavně tím retreatem, to nikdy nekončí. Jo, pořád udržujeme ty četovací skupinky, ty ženy se stýkají už beze mě vlastní iniciativu a zrovna včera, ne, zrovna tenhle víkend, co byl, tak jedna z žen bude rodit za měsíc a ty ženy z toho retreatu jí udělaly předporodní rituál. Hezký. To jo. Takových předporodních rituálů jsme v rámci toho sesterství tam měli několik, jo, asi 40 vím já, jeden dělali i pro mě, pro Estrelku. A to jsou prostě ženy, které jste ještě před nějakou dobu neznali a najednou vám dělají něco tak intimního, jako je předporodní rituál. Takže tam opravdu vznikají hluboké vztahy a to je, myslím, to je snad největší přidaná hodnota. Myslím si, že to je i tím tématem těch retreatů, že takových retreatů osobního rozvoje je spousta, ale jestli to téma sexuality ty lidi hodně zbližuje. Nemyslím si, že to je tímhle, protože i na tohle téma je tady jako hodně, já si myslím, už zážitku. Je to tím, že já to tím směrem vedu, že opravdu chci, ať to tak mají ty ženy každý rok. Teď děláme i to, už to proběhlo 3x, Goddess Tribe se to jmenuje, a je to v podstatě zase víkend pobyt. Pro všechny ty ženy, které už se jednou zúčastnily toho retreatu, tak aby jsme se znova setkali i z různých těch termínů, abychom se propojili křížem krážem, tam už si berou i muže a děti, pejsky i kočičky. A takhle se poznáme ještě navzájem a chci, se to právě udržuje. Takže snažím se právě, aby to tak bylo. A celou tu dobu je k tomu jako vedu, aby opravdu věděli, že holky, teď už se tady na tyhle ty ženy můžete spolehnout, protože vy jste s nima zažili něco, co jste nikdy s nikým nezažili na tom retreatu. A to vás spojuje. A to už vám nikdo nikdy nevezme. Mě zajímalo, ty jsi říkala, že jsi dostala třeba krásný zpětný vazby na ty retreaty a tak. Tak co jsou třeba ty nejzajímavější nebo největší transformace, které ženy takhle zažívají, že vlastně začnou pracovat na té své sexualitě, něčemu se začnou otevírat, jak se třeba ten jejich život může změnit, co to lidem poskytne, že se na tohle téma zaměří? No teda, tak to mám široká otázka, hned několik sekcí, protože nespočet z nich seklo ze svojí prací například a začali podnikat nebo vycestovali, cestujou, anebo začali úplně novou práci, úplně jiný směr. Jakože tohle tam je fakt jak přes kopírák. Hodně z nich se rozešlo se svým partnerem, ale taky hodně z nich s ním zůstalo. A právě naopak ten vztah teď vypadá úplně jinak. A pak mám tam jednu teda, já vám řeknu, aby byla konkrétní, to není abstraktní. Mám tam třeba příběh ženy, ta měla dlouholetý vztah, ale partnera vůbec nezajímalo, že jde na nějaký retreat, ani prostě neměl tam ten zájem a vlastně byl naštvaný, že ho doma nechává samotného, co teď má jako doma chudák dělat. Ona mu dokonce na ledničku, myslím, i napsala tipy, co by mohlo dělat, kam by mohlo zajít. No, aby se nenudil. A tak ona měla tam jet, to jsme ještě jezdili daleko, to bylo až skoro do Polska, do Jeseníku a to tam trvala cesta 5 hodin. A ona jela sama a ještě si do toho auta přizvala vlastně ty cizí holky z toho retreatu. Já vždycky iniciuju, ať si udělají spolu jízdy. A jí den před tím retreatem kleklo auto, které dobře znala, řídit úplně neuměla, ale s tím svým autem. Takže si den před tím zařídila od kamaráda svého půjčení auta. Takže řídila cizí auto, poprvé v životě, cestu, kterou ještě nikdy neřídila, v autě 4 cizí baby. A ona tam přijela tak vyklepaná, ale už jenom tohle ta cesta. Ona říkala, jenom kdyby to byla tahle cesta, tak já jsem už jiný člověk. No a ona se pak vrátila domů. Partner se nezeptal ani slovem, jaké to bylo. Prostě jako by vlastně nikdy ani nebyla. Prostě co bude na večeři se zeptá, něco v tom smyslu. A ona, abych to zkrátila, tak teď má 2 děti s tím kamarádem, o kterém skočovala. To je boží. První dítě máme stejně staré. A teďko to druhé má o rok starší bude než. Takže a teď už jezdí na Goddess Tribe, už jezdí za svým partnerem. No byla, na to první Goddess Tribe byly právě s tím prvním miminkem a ona mi říkala, že už se mnou nikdy nikam nejede, protože ona otěhotněla potom zrození bohyně, potom retreatu s tím kamarádem a potom Goddess Tribe, což bylo o rok poté, otěhotněla po druhé.
přímo po tom restaurantu, takže mi říkali, já už sama nikam nejedu. Máme doma dvě děti. Stačí. To je dobrá reklama taky, že jo, pro ty, co nemůžou, tak no, teď mám těhotný celý tým právě, a takže já potom dneska budu vypouštět ty pracovní pozice. Wow, že tak. To mi přijde jako vlastně jako takový trend nebo častý, že vždycky, když člověk jede na nějaký takovýhle retreat, kde na sobě intenzivně pracuje a týká se to toho vztahu, tak buď je to prostě posílí, nebo je to pošle od sebe, ale že nikdy to nezůstane stejný. A je to zajímavý, asi nic vlastně nestagnuje, že jo, ve vesmíru, vždycky se to buď jenom umírá, nebo to roste. Rozumím. Tak to je... Ale zase, abych nemluvila za všechny, tak musím říct, že... ne 100% lidí napíše zpětnou vazbu, jo? Třeba 90, 80, a co se děje s tím zbylýma 10%, pak třeba výsadku nevím, a já totiž vždycky říkám na každém retreatu, mám jenom jedno přání, a to abyste si odnesli z toho retreatu jednu věc, tam děláme hromadu praxí, vemte si jenom jednu věc, i kdyby to nebyla žádná z těch praxí, co jsme dělali, i kdyby to byla věta, kterou řekla nějaká vaše sousedka, se kterou teďkom sedíte, nebo se kterou jste na pokoji, vemte si to a dejte to do svého každodenního života. A když nic nedáte do svého každodenního života, tak se nic nezmění. Jako byste na tom retreatu ani nebyli. Užili jste si hezký víkend s holkama, no a co? Ale nic se nezměnilo. A to je to, co nechci. Já vždycky říkám jednu jedinou věc. Nechtějte po sobě mnoho. Nemusíte tam najednou dát úplně všecko, že jo? Jednu věc. A pak se budou fakt dít zázraky. Takže to je přesně asi i to. Hmm. Je třeba nějaká jedna nejčastější věc, co si odnáší, nebo to nejde říct takhle? Myslím si, že si nejčastěji, aspoň co mi teda říkala, já se tě vždycky ptám pak na tom Goddessu, tak co, jak se posunul váš život od retreatu? A máme takový ženský kruh právě na tohle téma. A často říkají, že si do svého života vzali oponu porotechniku. Hezký. Wow. Jo, tak ta mě v posledních dnech nebo týdnech velmi fascinuje a vlastně dozvěděl jsem se o ní před lety. Ale zrovna teď je to pro mě téma. Tak je zajímavý, že to říkáš. Tak to asi bude jen tak náhodě. Aha, tak mám možná nějaký krátký vysvětlení pro někoho, kdo to nezná. Ono to asi zase tak krátce nejde vysvětlit, ale... Já to... Mám to workshopově na hodinu, takže... Tak to příští rozhovor až. Máš to spojené třeba i s nějakým pohybem, s tancem, nebo... Ne. Tohle to máme trochu jinak a je to spojené... Má to tři takové praktické segmenty, které úplně nechci prásknout, protože to vyloženě jenom pro ten retreat. Ono vlastně, ty ženy jedou na retreat, ale neznají dopředu program. Ten je do poslední sekundy tajný. Vždycky se... I tam jako neví, co, i tam neví, co se bude dít. Vždycky ví, jakoby, co je čeká jako následujícího po pauze, ale neví, co bude zítra ráno. A tak dále. No jo, to já mám ráda tohle. Jsi taková plná tajemství. Jo, já jsem to i praktikovala na naší svatbě, takže jo. Nikdo neměl vidět nic, no je to super. Jako mým záměrem úplně nebylo být nějaká tajemná paní v Karpatech, ale bylo to z toho důvodu, že ty lidi tam třeba jedou a neznají názvy těch technik, neví, co si pod ní má představit, jo, a já nechci, aby se v pátek stresovali nad něčím, co je čeká v sobotu. Mm. Jo, aby byli furt tady a teď. Mm. A se říká, že to tam má několik částí a ty lidi si odnesou tu celou hodinu z toho, jako co se tam dělo, anebo jenom tu techniku, že tu techniku. Tu techniku z toho. Konkrétní, no. A jak ji potom, jakým způsobem ji použiju, protože dá se používat se různě. To už je pak nenechaný. Tak máš třeba jenom nějaký vodítko, nějaký odkaz, kde o tom lidi můžou zjistit víc, nebo pouze na tvém workshopu? Jako tahle technika není moje, takže rozhodně si o ní můžete vygooglit opravdu hodně. Pak doporučuju knihu Svět bez hranic. Mm-hmm. Jo, určitě. V podstatě tady tohleto a tam se rozvíjí úplně všechno v téhle technice. Já doporučuji. Ještě řeknu, že já jsem k téhle technice přišla v 18 letech a právě studentka sami jedničky, velmi ambiciozní a hlavně egoistická, si myslí, že ví všechno nejlíp a že nějaká technika, kde stačí odříkat 4 větičky, je blbost, že to nemůže mít ty výsledky, které to slibuje, tak tohle jsem si tehdy o tom myslela, jo. Ale jelikož je ta technika velmi časově nenáročná a vlastně nic k tomu nepotřebujete, tak jsem si řekla, tak to zkusím. Hmm. Tak jsem ji praktikovala a pak jsem viděla zpětně ty výsledky, zjistila jsem, aha, no to funguje. A tam jsem začala přesvědčovat o tom, že opravdu někdy to řešení na ty naše problémy nebo na ten náš život je velmi jednoduché. Jako třeba úplně. Dáme do podcastu nějaký odkaz, popis, všechno možný, to by bylo teď asi na dlouhý povídání, ale taky by bylo, když se do toho ponořit. Mě by zajímalo, ty vlastně čekáš druhý miminko, tak jestli máš nějakou ty oblíbenou jako techniku a praktiku, kterou třeba děláš každý den. No, tak to je zajímavá otázka. Jo, já mám rozhodně jednu věc, která mi vydržela, a jelikož maminky, které mají
dvě děti a více, tak vědí, že tam už není čas opravdu skoro na nic. Já jsem ráda, když si přes ten den vůbec jakoby vzpomenu, že jsem po druhé těhotná, jo? Že to je takový frvol, jako kdybych vám teď ukázala svůj kalendář, tak já jsem do Vánoc úplně full. A samozřejmě nemyslím tím jenom pracovně, ale je tam i ten čas s Estrelou, že jo? My nemáme žádný hlídání, nikdy jsme neměli. Až teď v podstatě s tím začínáme, kdy začínáme dvě dopoledne v týdnu školka a občas chůva třeba na tři hoďky. Jinak jsme prostě s Estrelou my full time, jo? Mamičky, dědečci jako nejsou, protože jsou daleko. Takže abych to tak zkrátila, aby člověk vůbec něco stihl, tak je to fakt už jako mazec. Co mi zůstalo, je vana. Vanu, opravdu to je jediný můj prostor takový, kde vím, že mě nikdo nebude rušit, že si to můžu udělat rituálně podle sebe a dělám to už tak teda více let, ale teď obzvláště si to vychutnávám, protože můžu, protože opravdu na nic víc tam už moc času není. Snažím se i nějaké cvičení a tak dále, ale to spíš fyzicky kvůli tomu tělu, abych byla v kondici. Ale není to úplně upřímně z radostí, to nedělám, protože cvičení fakt ne. Teďko ne, teď jako mě fakt všechno bolí, takže chci na ten podobit víc v kondici, takže cvičím nějakou těhotenskou jogu. Ale základy mi teďko pro mě, když už fakt chci vypnout, tak ta vana, mít tam bylinky, prostě v té vaně přímo, mít tam krystaly, svíčky, správné vykuřovadla nebo kadidla a je to pro mě rituál. Takže tak. To je krásný, to bych taky chtěla vanu. Tak. No, to budeme mít, to je jasný. A co milování v těhotenství? No to je téma, to jsme měli pokaždé trochu jinak. Při tom prvním těhotenství jsme měli oba dva jsme cítili úplně stejně stopku, že prostě ne. Protože tam jsme se pokoušeli z začátku, ale prostě bylo to fakt úplně prostě ne. Hlavně mě v prvním trimestru teď i předtím bylo hodně špatně. Jsem byla v podstatě celý den indisponovaná, skoro pořád na posteli, což jsem si při tom prvním těhotenství mohla dovolit. Teď už ne, teď jsem i v tom stavu, kdy mi bylo špatně, musela pečovat o to první dítě, že jo. Což je jako mazec. A takže tam byla taková stopka. V tom druhém trimestru, naštěstí v obou případech, jako když luskne prstem, mě bylo dobře nebo mnohem líp. A už to jako jde. A tady už ta chuť jako je. Tady už to není žádná stopka, že to v pohodě. Právě si říkáme, hele, musíme si to užít, protože teď víme, že víc už těhotní být nemůžeme, že? A co potom? Takže teď jako je to fajn, ale spíš jako ta únava, jakože enormní únava mi zůstala fyzická a člověk na to kolikrát fakt jako nemá sílu, jo. Se tak jako blbě říká, někomu se třeba ještě nezažil, nebo jako neví. A, ale je to tak? Jsem fakt jako úplně unavená, že si dokážu usnout i ve stoje pomalu. Co, no, někde to lidi využívají, nebo ženy jako výmluví, že jsou unavený, ale fakt já to třeba taky někdy cítím, že to fakt fyzicky cítím, že to jako není výmluva. Třeba před tou menstruací, že někdy je to takový jako sešup jako dolů, úplně třeba den před menstruací, než to člověk dostane, tak takový strašný napětí v těle a tak. Takže nikdy to fakt výmluva není. No. A pak je to o tom, ta žena to dokáže komunikovat ten svému muži. A jestli to ten muž pochopí a přijme. A jestli nějakým jiným způsobem se třeba můžou uspokojovat nebo prostě být spolu. Teď není to jenom o sexu, že jo, ten život je to i o té intimitě, doteku, být spolu, třeba si spolu číst, klidně oba nazí. Nemusí dojít k nějakému sexu přímo, ale prostě ta intimita je základ. Jsme zase u té komunikace. Jo, jo. Mně přijde, že ona je jako alfa omega všeho. Jsou třeba, já vím, že tantra je hodně třeba i o komunikaci, tak jestli jsou nějaký tipy nebo rady, jak třeba nějak vědoměji začít komunikovat v tom vztahu o takovýchto tématech, které jsou často tabuizovaný nebo nějak náročný. No, upřímně jsem sama nic takového ještě nevyhledávala. Takže nedokážu říct. Určitě, možná něco existovat bude, ale... Že to máte úplně jako s Ronem, na čisto si nalít vína, jak se říká, říkáte si to rovnou. Víš co, my to máme totiž tak, že my předtím, když jsme spolu začali mít vztah, tak jsme byli 4 roky nejlepší kamarádi. Že my se známe opravdu roky, rokoucí jsme spolu studovali na vysoké škole, máme spolu spoustu zážitků a známe se fakt křížem krážem, takže tam jako... V podstatě i říkám, on za poslední ty 2 roky, kdy jsem jela hodně biznis a pak mateřství, tak nemáte moc čas na kamarády, tak říkám, je prostě moje nejlepší kámoška. Takže tak, a to má tak jako stejně, takže doufám, že nám to vydrží v tomhle
dá. Že, doufám, že to nebudeme kámoši, ale že nám vydrží i ta sexualita a tak dále. No, ale tam to byla otázka ještě na ten sex v těhotenství. Jakože opravdu předtím jsem to tam neměla, ani jsem se to dovedla představit v tom prvním těhotenství a teď naopak na to mám i větší chuť. A předtím tam ta chuť nebyla. Jo, takže, takže tak. Tak jak to žena cítí prostě? Jak se žena cítí. A nebo je to miminko, to třeba jako se diktuje, těžko říct. Ty jsi nám vlastně říkala, že i máš v tom druhém těhotenství jiný chutě na jiný jídla. Jo. Takže možná si to miminko říká. Jo, je to úplně jiný tvoreček. Já občas taky slyším od žen, že jsou takový nešťastný z toho, že se nemůžu napojit na to dítě. Máš třeba pro ně nějakou jako radu, víš, jako že se říká, jo, teď se napojíš na to své dítě, no ti něco říká. A že občas už jsem slyšela i od žen, že jim to nejde. Tak jestli nějaká rada na tady to. No to je těžký, jestli ty ženy vůbec někdy byly, jestli vůbec někdy praktikovaly napojení na vlastní tělo, na tož pak na vlastní dítě, že jo. To je pak jako těžké, že se třeba zúčastní nějakého kurzu, třeba hypnoporodu a tam mi právě řeknou, jak se napojí na to dítě, jako by to bylo takhle jednoduché, ale nemusí to být pro každého jednoduché, to je jak meditace, jako kdyby vám někdo řekl tak a teď medituj. Tak, jo, takže jakože nebičovala bych se za to vůbec, prostě už jenom to, že si vzpomenete na to miminko v bříšku a hladíte, zase ten dotek, dát tam ten dotek a když tam dám ten dotek, tak tam ta pozornost lépe jde, aspoň na to dítě mluvit, zpívat mu, prostě být tam pro něj tou svojí přítomností mnohem víc než nějaké, může být mnohem víc než nějaké třeba spirituální napojení, nebo já nevím, jak to nazvat, to je napojení, prostě je to ta pozornost, za mě ta pozornost je to napojení. Je to, co jsi říkala i s tím napojováním vlastně na tu svoji jo, že? Přesně tak. Tak jo. Krásný. Máš ještě něco na závěr? Nebo ty, jestli máš něco na závěr? No. Cokoliv, co by ještě mělo zaznít. Jsme to tak zabrousili všude možně. Já bych ho chtěla poděkovat, protože jsem si to moc užila. Ani nevím, jak dlouho jsme mluvili, ale byla to skvělá flow. Měly se skvělé otázky a hezky se mi povídalo. Já bych, co bych tak zmínila závěrem? No mě napadlo, že bych teda vyloženě, ale jenom pro vaše posluchače tohoto dílu, poskytla 15% slevu k nám do e-shopu na všechno a jelikož mě to teď napadlo dneska, tak nevím jaký kód, ale říkám si, váš podcast se jmenuje Svojí cestou. Svojí cestou. Tak by to mohlo být všechno malým Svojí cestou 15. Skvělý, skvělý. Super, no, tak super, já zařídím, po nahrávání zařídím. Aha. A bude to platit do konce, no, do kdy to chceš? Do kdy to chceš mít? Do konce roku? Bude to platit do konce roku, ale počítejte s tím, prosím všichni, že e-shop od Vánoc nefunguje, že tam budeme mít jako taky dovolenou s dovolením a že minimálně tak, dejme tomu, že od 22. když uděláte potom objednávky dál, takže prostě budou vyřízené až v lednu. Jasně. Takže nejlépe prostě na Vánoce objednat a případně, kdyby chtěla jako i poté, tak prostě jim to přijde až po novém roce. Takže obdarovat svoje blízké nějakýma hodnýma pomůckama. Úžasný. Tak my moc taky děkujeme za tvůj čas, za tady to sdílení. A ještě teda bych chtěla doplnit, kde tě najdou posluchači? Všude. Všude možně. Já jsem všude zdejší. Ne. Vždycky jsem tu větu chtěla použít. Ale podařilo se. Určitě prioritně na mém Instagramu Tantraela, jednoduše 1L, a pak na mém webu tantraela.com. Pak mám podcast na Spotify a Apple Podcast, který se jmenuje ale No More Caterpillar, jako už nikdy více housenka. A pak kde ještě? To je asi tak samozřejmě na Facebooku. A nově budeme taky na Twitteru a TikToku brzo. Až teda najdu někoho na ten content, tak tam budeme taky. A ty máš i nějakou vyloženě soukromou komunitu pro ženy, ne? Kam se můžou přidat? To je pravda. Mám. Děkuji, že jsi pomohl mému těhotenskému mozku. Ano, já mám Sacred Sisterhood, což je VIP komunita pro ženy, kde je VIP obsah. Prostě věci, které nikde jinde nejsou. Funguje to na pravidelném měsíčním placeném členství. Takže tak a už tento rok tam přibyly právě dva celé online programy. Jeden program je Womb Ecstasy, který právě souvisí hodně s naší sexualitou a který jsem právě měla na Healing Festivalu Live, jak si ho teda slyšela. Tak tady je formou několika videí a jedeme tam krok za krokem právě k tomu našemu tělu a prožitku extáze skrze tělo. A druhý program je Shadow
Hello Darkness, je to právě shadow work, prostě práce s našimi stíny a taky to hodně souvisí s naším tělem a sexualitou. A to taky najdete na tom webu, tantra.com. Je to jenom v Sacred Sisterhood, jenom ve VIP sekci, nicméně. Budu to teď dávat i online formou, online programu, nevím, jestli mi to vyjde ještě tento rok, možná až ten další. Ale bude to za cenovku řádech několika tisíc, zatímco to Sacred Sisterhood je členství, které teď stojí 30 eur měsíčně. A to najdou kde lidi? Toho vám klidně poskytnu odkaz, můžete ho dát. To tam dáme. Krásný, já myslím, že jsme probrali asi všechno. Snad jo. Jo, tak já doporučuji určitě se podívat na nějaké ty epizody podcastu. Určitě. O porodu a o dalších věcech, jestli prostě bude zajímat posluchače tvůj osobní příběh, no, takže vlastně tam a článečky tam máš nějaký na blogu. Určitě, články tam jsou, rozhodně jsou víc aktuální ty podcasty, je tam určitě i podcast, jsou tam tři podcasty, teda o té mé cestě, kdyby vás to zajímalo, ale rozhodně je tam třeba i podcast, který byl velmi úspěšný a je to o tom, že nemít dítě je svobodné rozhodnutí. A když jsme byli u toho těhotenství, abychom tady nikoho nediskriminovali, protože jsou opravdu ženy a jich víc a víc, které se svobodně rozhodnou to dítě nemít, tak i tento díl tam je a mám tam k tomu dvě hostky, které se rozhodly dítě nemít. Jsou to známé ženy a velmi zajímavé a velmi zábavné, velmi zábavný podcast, podcastu, je tam spoustu dalších potom dílů o naší svatbě, nebo spoustu i z hosty, taky různá sexualita a podobné věci, tam toho fakt hodně, rituály a tak dále, takže... Že nějaký můžou poslouchat i se svými muži, že jo? No, třeba tady to. My tam máme několik podcastů nahrávaných s mým mužem. Ty podcasty se, nebo ty díly se vždycky jmenují Lásko, pojď si povídat o, a vždycky tam něco probíráme. Náš porod, rodičovství, naši svatbu, anebo vztahy, vědomé vztahy a takové další věci. Většinou, jak jsme nejlepší kamarádi a už se dobře známe, jak se tam docela kočkujeme, tak a upřímně řeknu to teda na rovinu, my jsme se po každém nahrávání toho podcastu pohádali, jo. A pomilovali. Ne. To až potom, po té hádce. My jsme to začali dělat až během právě toho, co jsme se stali rodiči a tam nemá ten čas na nic, jo. My jsme zjistili, že nemáme čas pořádně na ty naše hluboké komunikace, na které jsme předtím byli zvyklí. A když už jsme si udělali čas na ten podcast, tak spoustu hlubokých témat vyplynulo během toho podcastu a jenom ty oči, co jsme vždycky na sebe dělali během toho nahrávání. To nemyslíš vážně? Tohle pustíme ven. Přesně tak. A takže pak jsme vlastně vždycky po podcastu měli minimálně den co probírat. Musím říct, úplně poslední náš společný podcast, který byl o naší svatbě v Kostarice, tak ten byl jediný, po kterém jsme se nepohádali. Byl extrémně harmonický, takže jsem za to moc ráda. A teď budeme natáčet tak jeden jediný díl podcastu, budeme spolu natáčet tento rok, další, teda tento rok. A ten vyjde před Vánoci. A bude to o tom, že mě bude Rono zpovídat. Takže já nevím, co mě čeká. On mě bude zpovídat. To je hezký. A pak to bude někde obráceně. No, můžeme to udělat. Z toho vznikne knížka určitě. To mě nenapadlo, ale mohla by. Jo, tak jako, aby to bylo tak 50-50 taky, že jo, že jednou budu zpovídat on tebe, ale že taky bys ty mohla zpovídat, jo. To je pravda. A on mi to říkal, že si půl roku, mám na tebe připravený otázky. To bude mazec. A já úplně říkám, ne, no já nevím. A říkám, tak jo, dáme to jako vánoční speciál. A bude to. A tak to já se těším. To já se taky těším. Jsem pobavit, to bylo zpět poslouchat. Ale, no, to jo. Snad ale neporodím dřív, než je to plánovaný, jo, takže uvidíme. Hezký. Krásný, tak super, máme s toho velkou radost. Zkrátka, abych to shrnul, když se někdo chce ponořit do tvojí tvorby, tak se rozhodně má do čeho ponořit. Rozhodně. Tak ještě jednou děkujeme a takhle je to asi vše. Děkuju. A děkuju všem posluchačům, že vydrželi do konce, pokud vydrželi. Určitě. Děkuju. Tak jo. Rozhovor je u konce a my moc děkujeme, že jste ho poslouchali. My jsme z tohohle povídání s Míšou měli fakt skvělej pocit a Míša sama byla z rozhovoru nadšená a tak věříme, že jste si užili poslech a že vás rozhovor obohatil. Určitě využijte Míšinu slevu na její e-shop, najdete ho na www.tantraela.com/obchod a ženy tak můžou sobě a muži svým partnerkám pořídit nějaký hezký dárek, třeba jony vajíčko, orgazmické skleněné dildo, koupelový set nebo něco jiného k Vánocům či jiné příležitosti. Mimochodem, já už mám nakoupeno.
Nezapomeňte si také zakliknout odběr našeho podcastu, pokud se tak ještě neudělali, ať vám neuteče žádná nová epizoda, a určitě ten rozhovor nezdílejte s někým, koho by mohl zajímat, a udělejte tak takový malý dobrý skutek, protože sdílená radost je ta nejlepší radost. Ještě jednou vám děkujeme a přejeme vám, ať s láskou a vnitřním klidem jdete svojí jedinečnou životní cestou a s radostí prožíváte všechno, co vás na ní potkává. Mějte se nádherně a naslyšenou u dalšího dílu podcastu Svojí cestou.